Čau, já jsem Frey, vítám vás u nového videa a dneska si zahrajeme Squid Game v Robloxu, takže rovnou se pustíme do toho a připojíme sem do lobíčka. A minutu, tak to skipnu, až budu ve hře. Tak, konečně nám to začalo, tak se rovnou půjdeme podívat, co tady bude. Odhadu už tady bude green light, red light. Uvidíme. Já tady můžu vybrat i co chci. Jak to dám pryč teďkom? Help. Dobrý, už to odešlo pryč. Mise nepotřebuju. Rovnou budeme běžet, zajímalo mě, jestli se tady dá mluvit nebo ne. Asi ne, nevadí. Každopádně jdem se podívat. OK. Vítám vás, soutěžící. Splňte všechny soutěže a vyhrajte hlavní cenu. OK. Jeden zásek Glassmaker, co to znamená? Alisa. OK, takže Alisa dokáže vědět, jestli který sklo je reálný a který ne. A můžu hrát za sebe, děkuju. OK, běžíme, rychle běžíme, shift, běžíme, schválně. Musíme si tady dát fotečku samozřejmě. Rychle vezmeme fotku. Máme fotku a běžíme nahoru. Uvidíme, jaká bude první hra, já odhadu, že první hra bude samozřejmě green light, red light, ale nevím. Je to ono? A kudy teď? Zajímavý. Zase je to mega hustý. Je fakt šílený, co dokážou ty creatoři v Robloxu vytvořit. Viděl jsem, že jeden i ve Fortniteu, ale Fortnite nebyl stažený, takže zatím budeme hrát Roblox versus Squid Game. Když je červená, tak se nehybem, a když je zelená, tak se hybem. Můžu už běžet? Já jsem hrál tyhle hry předtím. Všichni tady umřeme. Ježiši, už někdo umřel. A další. Ježiši. Ježiš, tak ten dostal strašnou. Jak to, že ten se může hejbat a my ne? Běžíme dál, rychle, rychle. Stojím. Další mrtvej. Nehejbejte se, umřete. Běžíme rychle, rychle. Jsem skoro první. Má zadržuju dech, zatímco běžím. říkal jsem, že se nemáš hejbat, kámo. A další se hejbla. A další, ježišimarja. Dobrý, mám to. Já jsem, a tady vidět, jak střílí, a nebudu radši chodit před jeho zbraní, na mě ještě zabije, to je strašně nahlas teďkom, tak nevím proč. Každopádně půjdeme dál a podíváme se, jestli někdo tady ještě umře. Nice, takže jsme vyhráli první minihru. A nás to dá teďkom zpátky do lobby, OK. Umřelo docela dost lidí, vypadá to, že umřelo přes 10 lidí. To jsou nubové, co? Jak můžu umřít v tak lehký minihře, pane bože? A teď to ukazuje, kdo umřel, tak to je fakt hustý, ale... Kde jsem já? Najdu se? To jsem já? Ne, to byl mrtvý, tak nejsem já. Dokonce 17 lidí umřelo. $190. To 17 lidí umřelo za $190, co to je? Nemají to být miliony náhodou? Můžeme si vybrat, jestli chceme pokračovat nebo ne. Já zapomněl, co z toho... Co to znamená? To zelená? Aha, to zelená znamená, že jsem pokračovat. Já jsem chtěl kliknout na nepokračovat. Hrál jsem to, všichni umřeme, prosím, nedělejte to. Nevadí. Vypadá to, že je to absolutně nezajímá. Tohle si bere druhou fotku, asi se ráda fotí, tak půjdeme rychle nahoru. Tady jsou dva zčepíci, vypadá to, že to jsou asi spoluhráči. To bude určitě ta babička s tím synem. Ne, prosím, dejte křížek příště, jinak umřete. Tak, půjdeme podívat se, další hra je... Další hra je týmová, ne. Já jsem si strašně špatný týmový hráč. Kde ta babička, ta má určitě plot twist. Ta plot twist, plot armor.
Jak se jako vyberu tým? Máme tady tu babičku. Je nás tu moc chlapy. Jeden je tu navíc. Jeden z nich neví, že je tady navíc, bohužel. Kam utíkáš? Zůstaň tady, potřebujeme tým. A ty, co si nevyberu, tak dostanou tým automaticky, nebo co? Já už mám tým, takže já klidně můžu být venku, ok, chápu. Hra začala. Já jsem nervózní reálně, co mám dělat? Pojď, to dáš. A ti věřím. Kotek. Prosím, Kotev. Nice, Kotev to dal. Běžíme dál, rychle. Teď bude ta blondětá, to schválně. Tak se to musí dát. Wow, jak dobrá je. What the fuck, teď jsem na řadě já. Co mám dělat? Ne, já jsem nervózní, co mám dělat? Můžeme střílet, chápu, ok. Střelil. Ukazuj se rychleji, pátá, jde si. Dělej. Dobrý, mám jich 5. Jdeme dál, nice. Svůj čas jsem splnil, prosím, nepokaž to. To dáš, dělej, to dáš. Ukaž, co budeš dělat. Co to je? To je hra na pamatování, tady a tady. Ne, jak jsem mohla pokazit? Co děláš? Dobrý, už to pochopila. Má třetí, pojď, už jenom jednou. Ne, ještě 2krát vlastně. Tady. A poslední. Tady. Dobrý. Máme to? Splnili jsme to, nebo? Dobrý. Měl jsem trochu strach, že ta slečna to nedá, protože to pokazala 3krát za sebou, ale naštěstí to dala. Podíváme se, jestli to ještě někdo nesplnil. Vypadá to, že tenhle ten tým to ještě nesplnil. Dovolím tam stihnu doběhnout, tak ty to nedají určitě. A on se odpojil, tak to je mi strašně líto. Oni umřou kvůli tomu, že se jim odpojil hráč. A vypadá to, že nedali, že se zasekli na tom, co jsem měl já, zrovna to nejlehčí podle mě. Ježiši. Ne. Tam je ta červená, která nám to skoro taky pokazila. Nikoleta. Nevadí. Uvidíme, co je tady dál za další hru. No co ještě čekáme? Na tenhle tým, aha. Tihle umřeli. Jo, ono to tam dalo další týmy, ok. Takže my jsme to splnili a teď to procházejí tyhle ty další týmy. Tak uvidíme. Kde jsou tihleti třeba teďkom? Ty jsou v Pexasu, já jsem rád, že jsem dostal to Pexasu, moje paměť je totální nefunkčnost. Tak schválně. Co jsem tady ten pán snažil napsat? Zajímalo by mě, kolik jim ještě chybí, uvidíme. Tady jsou 2 plešatý, tyjo. Nevím, proč se sněhu, já taky nemám moc dělat na hlavě. Tohle je jednoduchý, to dáte jak nic. Jak jsou na tom ostatní? Tihle umřeli? Ne, to jsou ty, co tady umřeli předtím, ok. Tamhle taky umřeli, to je 8 mrtvých. Takže 8 lidí umřelo, dobrý vědět. Teď má tu pamatovací hru, to je tak jednoduchá, tu si myslím, že bych dal úplně bez problému. Tohle nevím teda, co znamená. To je to házení těch papírků a to nevím, jak by mohlo fungovat taková minihra. Každopádně se podíváme teď sem. Tihle plní v Pexaso, ok. Pexaso splnili, teď běží sem. Nějak nebudu čekat, takže pravděpodobně přeskočím, až to budou mít všichni hotoví. A podíváme se na to, jak bude vypadat další hra. Tak vypadá to, že jsou všichni na poslední minihře, takže by to mělo už za chvilku určitě končit.
tady vidíme všechny neúspěšní, kterých je 8 přesně. Ježiši, tak těch bylo mnohem víc teďkom. Teď umřelo 12, pane bože. Tak to jsem rád, že my jsme to zrovna dali. Jsme za polovinou lidí, tak uvidíme, jestli to budou chtít přeskočit nebo ne. Tady v chatu jim píše, že jsou nubové, to dám pryč, samozřejmě. A já si myslím, že jsem přesně tenhle ten. Já mám své vlastní triko, ale asi budu tam ten. Kolik je tam teďkom? 360. Tolik mrtvých pro 360, to je docela šílený. Posledních 14 hráčů je tady, který zůstává, a já jsem jeden z nich. Každopádně já už nechci další hru. Prosím, dejte křížek, všichni tady umřeme. Vypadá to, že mi to úplně ukradený, takže půjdeme asi na další minihru a uvidíme, co to bude. Samozřejmě všichni chtějí pokračovat, všichni chtějí penízky, odhaduju, že za penízky tady kupujete čestky. Podíváme se tady. Ne, to jsou battle passy, tak nevím, co si kupujete za penízky. Každopádně máme 20 vteřin na to, abychom doběhli do arény. A co to bude? Ne, počkat, to už jsme odehráli, takže jdeme výš. To tak vypadá. Co bude tady? To jsme taky odehráli, takže jdeme ještě výš. Chceme tam vůbec doběhnout, pane bože. Mingle. To je co přesně? Ježiši, ne. Tak myslím si, že tady končíme. V téhle minihře se musíme vždycky se skupit v tom množství, který nám to ukazuje. V těchto těch dveřích. A jestli to neuděláme, tak umřeme, tak uvidíme. Každopádně Alice tady už není, jestli vidím dobře, to znamená, že... Jo, Alice už tady není, takže to sklo ani nemůžeme mít, protože by to neměla jako odhalit. Měla přežít slečna. Uvidíme. Kde to napíše, po kolika to musí být ty místnosti, uvidíme to. Prosím, je to třeba 1. A hrajou všichni v týmech, tady mají 2 čepice stejný, ty budou hrát určitě spolu. Po kolika? Groups of 1. Jdi do hajzlu! Vypadni ty svině! Jo, pryč! Lock, dobrý. Vyhodil jsem ji ven. Promiň, ne! Zabil jsem jí. Tak, dobrý, konečně chcípla. Ta plešatá, doufám, že ta plešatá taky umře. Ne, doufám. Ten má nůž v sobě, jak může žít, když má nůž v hlavě? Ten čel asi ty vole fajtit. Ten čel asi fajtit na záchody. Schválně po kolika? Po 2. Prosím, pojď sem. Brácho, pojďte sem někdo. Někdo sem. Prosím. Ne. Help. Sem pojďte někdo, pojď sem. Pojď ven. Tady, po 2. Halo, jsem ve 3, pojď sem. Ne, prohráli jsme, nevadí, každopádně. Znovu zrozat se určitě nebudu. Kdyby nebyla hloupá tamhle ta slečna, tak jsme mohli přežít oba dva, pane bože. Nevadí. Mále jsme vyhráli. Podíváme se, skončili jsme. Zajímalo mě, jaký jsme skončili, a nedostali jsme za to ani žádný goldy, protože oni to nechtěli skončit. Ach jo, to bylo tak close. Každopádně, jestli se vám tohleto video líbilo, doufám, že dáte like, odběr, komentář a že mi napíšete, co chcete vidět, abych se hrál příště. Děkuju za zhlédnutí a vidíme se někdy v budoucnu. Čus!